Dnes vám v tomhle videu ukážu 20 novinek, kterých se dočkáme v FC25. No a jako první začneme novinkou ohledně brankářů. Playstyly brankářů totiž budou kompletně předělaný, no a měli bychom se dočkat i toho, že brankáři budou moct dostat Playstyle Plus, což v FC24 nebylo možný. Druhá novinka se týká ohledně přáteláků. Dřív matchmaking fungoval tak, že jste v přátelácích chytali soupeře na stejný úrovni podle toho, v jaký divizi jste se nacházeli. Nyní by to mělo být tak, že se bude hledat soupeř na podobný či stejný vlně výher. Třetí novinkou je to, že váš postup v Division Rivals v FC24 nezůstane bez povšimnutí. V FC25 byste totiž měli být přiřazeni do odpovídající divize, abyste nemuseli začínat v 10. divizi. Navíc se do Division Rivals vrací nově i sestupování, takže z divize můžete spadnout dolů, nejen postoupit. Za výhru získáte 3 body a za remízu 1 bod. Čeká nás teda kompletně nový systém. Čtvrtá novinka, pohyb brankářů bude nerfnutý. V nový FC25 totiž bude možné udělat maximálně 1-2 kroky s tím brankářem do jakýhokoliv směru a bude tam nějaký určitý cooldown. Pátá novinka se týká rohu. Konečně jsme se dočkali toho, že můžeme určit každému hráči, na jaký pozici se při rozehrávání rohu bude nacházet. Můžeme si tam určit hráče, který bude na přední tyči, na vzdálenější tyči a tak podobně. Prostě určit si své vlastní taktiky na rohy, což je obrovský plus. Šestou novinkou je, že v FC25 budou odstraněny smlouvy. Sedmá novinka. FC25 půjde udělat úmyslný faul. Bude tam nějaká speciální kombinace tlačítek, kterou když zmáčknete, tak proti hráče sfaulujete, dostanete za to i hned žlutou kartu, no a když to bude vyložená šance, tak dostanete kartu červenou. Osmou novinkou se dozvídáme to, že formace 4-3-2-1 bude odstraněna. Tato formace, která se letos používala, dá se říct pořád, já jsem ji tam moc nepoužíval, ale spousta lidí ano, tak v FC25 nenajdeme. No a na to navazuje hnedka devátá novinka, je to z toho důvodu, že v FC24 budou odstraněny pozice jako CF, LVB a RVB, no a nahradí její obyčejný Kamko, anebo LB či RB. Novinka číslo 10. Taktiky a instrukce, které máme ve hře nastavený, tak nyní půjdou kopírovat a sdílet například se svými kamarády. Tohle půjde v Companion aplikaci a ve web app, kdy vlastně jednoduše skopírujete taktiky a pošlete je svýmu kamarádovi. Jedenáctá novinka je to, že v FC24 bude nový mod. Tenhle mod se jmenuje Rush a bude to mod, kde se bude hrát 5 versus 5. Dvanáctou novinkou jsme se dozvěděli velice cenné informace. Tohle ocení zejména spousta hráčů Ultimate týmu a to je to, že FC25 by mělo být nějaký úložiště, kam budeme dávat naše duplikátní karty. Takže pokud vám padne nějaký duplikát, vy si ho jednoduše uložíte do toho úložiště a později ho můžete použít do SBC. Velký plus. 13. novinka. Hráči nyní budou moct narazit do brankové konstrukce. A to dá se říct všemi částmi těla. Nemůžou zastavit před nárazem hlavou, ruky, nohou, například do tyče branky. Tohle bude hodně zajímavý. 14. novinka. V FC25 budete mít moc na lavice až 9 hráčů. Doteď to bylo pouhých 7 hráčů. 15. novinka se týká evolucí. Budete moct dělat více evolucí zároveň, bude tam méně podmínek, a nebo například budete moct evolvovat i například starší evolnuté karty. 6. novinka jsou season passy. Ve hře totiž objevíme 2 season passy, jeden bude zdarma, druhý bude placený. Budete si ho moct koupit buď za coiny, a nebo za FC pointy. Takže další peníze pro EA. Už takhle ta hra stojí přes 2000, když kupujete Ultimate edici. Extrém. Jo, a pokud se ti video líbí, nezapomeň na like a samozřejmě odebírat tenhle kanál, ať nepropásneš další nový videa ohledně FC25 a nebo ještě videjka z FC24. Na 17. místě není úplně taková novinka, jako spíš informace, že i letos jsme se nedočkali toho, že když soupeř lívne zápas za remízovýho stavu, takže bychom dostali win. Ani tohle nebude v nový FC25, prostě když to soupeř lívne za remízy, tak se nic nestane a můžete hrát celý zápas znova. 18. novinka, taktiky jako ultra defensive, defensive, balanced, attacking, ultra attacking byly odstraněny. Tohle už tam nenajdem, nevím jak bude fungovat například switchování formací, ale celý tenhle systém nahradí nový systém FCIQ. 19. novinka, do hry bylo přidáno více než 600 nových animací hráčů. V FC24 jsme měli nějakých 1200 plus animací,
FC25 bychom se měli dočkat 1800 plus animací, tak uvidíme, co tam ty hráči na trávníku budou předvádět. No a úplně poslední dnešní novinkou a informací je, že jako cover star letos na FC25 bude Bellingham. Na standardní edici na obalu je sám, na coveru ultimátní edice je společně s dalšími legendami fotbalu. Jaká novinka se vám líbila nejvíc a na co se nejvíc těšíte? To mi napište dolů do komentářů, no a pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte na like a odběr na tenhle kanál a uvidíme se zase příště. Díky všem za pozornost.